Ahoj, já vás vítám u dalšího videa, tentokrát to bude recenze kempu Laguna Blue v Algeru na ostrově Sardinie v Itálii. Tak se pojďte podívat, jak to tady vypadá, co tady nabízí, co tady umí a co tady neumí. Kemp je čtyřhvězdičkový, co se nám velice líbilo po příjezdu, velice přátelská obsluha, hned u auta, prostě si sbíral první údaje, aby byl check-in co nejrychlejší, takže jako ten check-in samotný velmi pohodový a velmi v pohodě a velmi přátelský, takže super. A teď se pojďme podívat, jak to tady vypadá a jaká je vybavenost. Takže na vjezdu máte takhle infopoint, kde z jedné strany, jak stojí lidi, je check-in, z druhé strany je check-out. Jen vám ukážu, jak tam nebude tolik lidí. Je to kemp, který bere a akceptuje AXI karty, CCI karty a i ADAC karty. Můžete si tady půjčit e-bike, můžete si půjčit auto, můžete si půjčit kolo, takže takovéto zázemí je tady dobré. Co se mi tady upřímně nelíbí, není tady volná Wi-Fi kromě restaurace, která ale nefungovala, může teda být spíš jako náhoda, ale pokud chcete Wi-Fi prostě na parcelách, musíte si koupit Wi-Fi anebo používat vlastní data, tak je určitě dobré. Když takhle přijedete, tak vás naloží do golfového vozíku a pojedou si s váma vybrat pitch, nebo respektive vy si pojedete vybrat pitch podle toho, jaký se vám bude líbit. V kempu je mnoho různých druhů ubytování, od apartmánů přes takové ty mobilní domky. Je tady ve výbavě těch domů opravdu hodně. Je tady i fitko. Takže pokud chcete cvičit, můžete využít. Co mi v kempu chybí, je taková ta obecná mapa. Jo, prostě velká, kde by se člověk mohl zorientovat. To tady moc není. Celkově ten kemp je taková jako dlouhá nudle, je vlastně podél hlavní cesty a podél písčité pláže, která teda není upřímně nic moc. Asi dobré vědět a dobré s tím počítat. Ale jinak to zázemí je pěkné. Teď procházím části těch mobilních domů, které jsou od recepce jako kdyby vpravo. A ta část vpravo je právě víc jako pro dog friendly, ta část levo je víc jako family friendly, jo? Hlavně co se týče pičů. Jakhle mi to vysvětlovali na recepci. V kempu je několikeré sociální zázemí, sprchy, umývání nádobí, praní. Tady vidíte vzadu vylívání chemického záchodu, sprchy. Takže si, jestli bude nějaká volná, ať vám ukážu, jak vypadá. Umývání nohou, to se mi líbilo. Sprchy vypadají takhle, takové malé. Ta přepážka neodděluje, takže pozor na věci, moc jich neberte, ať nemáte mokré. Záchody čisté, s toaletním papírem, asi dobré, co člověk potřebuje. Tak, v kempu najdete i takhle, takové ty stany, vypadají hezky. A ukážu naproti tomu, jak vypadají standardně piče. Zkusím vám tady prostřihnout nějakou mapku, potom co zkusím vyhledat na webu. Jo, takže pič máte vždycky ohraničený z jedné strany tou vodou a z druhé strany pak elektrickou přípojkou. Jo, a uprostřed najdete číslo, a to je takové jako zmatečné, tak najdete 240. Jo, vidíte, že tady je 140 žlutá, 140 modrá. Vy si potom vyfotíte, jenom když jdete na recepci a říkáte, který vlastně chcete. A takhle na konci té řady jsou potom krby. A teď to vodu, kterou vidíte, tak to je taková laguna, která je tady vedle kempu a vlastně svírá moře a ta laguna, ten kemp, jo, víceméně nic jiného místa tady není. Takže z piče vám je jasné, že je tady voda a elektřina vlastně na každý pič, takže bez problému. Velká část kempu je takhle pod, nevím co to je za druh stromu, ale nejsou to borovice, ale prostě je to jako zastíněné částečně, takže to si myslím, že je jako třeba pro nás úplně ideální. Jo, když chceme slunko, máme, když nechceme, nemáme. Takhle opravdu vypadá většina těch parcel, které tady jsou. Tady, když jsme se dostali do té zadní části, úplně vpravo, tak těch parcel neobsazených, vidíte, je tady ještě daleká spousta, jo, a míst, kam se dá jít. A tady je vlastně nejbližší sociální zázemí, všude stejné, jo, ty stejné věci, jak jste viděli, tak najdete vlastně i tady. Tady vzadu v té servisní části, vlastně za bazénem, který vám ještě ukážu, najdete i servisní místo, kde můžete vylít odpadní vodu. Takže je to vlastně takový nájezd
jo, do okola, kdy jedete vlastně po té cestě podél pičů, podél parcel, jak chcete, a najedete si a tady vypouštíte. Jo, a pak zase vyjíždíte okolo podél té cesty nebo po té cestě ven. Součástí kempu je i bazén, s takým i s dětským, jako s dětskou částí, s dětskou skluzavkou, takým tím padacím kýblem s vodou, jo, který samozřejmě můžete využít. Já jsem tady teďka ještě ráno, kdy bazén není otevřený a dneska, jak je škaredý počasí, tak vůbec otázka, jestli se to bude hodit tam jít. Možná teďka slyšíte hluk, tak to je letadlo, protože je tady nedaleko letiště, tak čas od času tady prostě něco poletí, co vás může rušit, ale není to nic hroznýho. Jo, určitě to jako není velký trafik tady, takže úplně v pohodě. A myslím si, že tohle byl teprve druhý, 9 hodin, a bylo to teprve druhé dnešní letadlo. Jo, takže nic opravdu dramatického. Co je důležité, jsme v Itálii, myslím si, že to je snad v celé Itálii, musíte mít v bazénu koupat si čepici. To vám ještě jednou ukážu, jak vypadá ten bazén. Já se vrátil na tu hlavní cestu, která vlastně rozdělovala ten kemp na ty dvě poloviny, a podívám se teďka na to, co je na té druhé straně, kde je to trošičku víc v tom zázemí. Najdete tady restauraci s pizza pecí, která samozřejmě teďka ráno ještě nejede. Najdete takhle restauraci, kde si můžete dát jídlo, oběd, večeři, cokoliv, dá se sedět i venku. Hned vedle restaurace nebo naproti restaurace vidíte takhle altánek nebo pódium, tam probíhají dětské diskotéky a různé animační akce. Vedle té restaurace jsou takhle kolotoče, nějaký ten stolní hokej, ping-pong, stolní fotbálek, a vedle potom ještě hřiště pro úplně ty malé, tak jak je naše Simonka. Jo, jsou tady dvě skluzavky, spousta domečků, musím říct, že si tady fakt jako vyhrála velmi dobře. Takže toto určitě dobré. Jo, a je to tady zaměřené na děti, jsme zase v té zóně, kde jsou umývárky, tak vidíte, že i malý umývadýlka, jsou ty malé záchodky, takže je to moc pěkný. Tak, jdeme se podívat, co najdeme v obchodě. Tady je to klasický potřebný vybavení do kempu, co potřebujete, chemie, a tak dále, a tak dále. Zafukovací lehátka, boty do vody, věci na šnorchlování, takže taková klasika. A to navazuje na potraviny, kde je nějaké základní ovoce, zelenina. Trvanlivé potraviny, vody. No, taková ta prostě klasika, co můžete chtít, nějaký zmrzky. Nenašli jsme tady teda jednotlivě balený, ale jako to, co jsme potřebovali, nám stačilo. Jo, na to doplnění, když vám něco dojde, tak je to úplně dostačující. Jsou tady tvrdé sýry a jsou tady samozřejmě šunky, protože jsme v Itálii, tak to tady je i čerstvě krájené. Tak, podívejme se ještě k těm posledním sociálkám, protože tady u nich je i prádelna s pračkou a sušičkou, kterou určitě můžete využít. Jo, a už v kempu jsou různě takhle rozesety grilovací místa, takže nemusíte potom nic čistit. A je možná jednodušší někdy grilovat tady na tomto, než si dělat bordel na svém grilu. Ale to samozřejmě záleží, jak kdo má preference. Teď vám ještě ukážu, jak vypadá prádelna. Pračky za 6 euro praní, sušička taky za 6 euro. Háže se kováky, jo, takže je potřeba mít eura. Tak a na tom úplném konci laguny najdete vlastně lagunu, dobře. Jste na úplném konci kempu, vidíte, že je zase ohraničení tou lagunou. Je tady výhled na Románský most, to je tady ten spodní.
a vlastně nejbližší městečko s obchodem a takým zázemím je tady vlastně za rohem hned i benzínka a v tom městečku je obchod, je to 15 minut pěšky odsud. Samozřejmě můžete potom využít i Alghera, který je jako velký město a je v dojezdové vzdálenosti na kole, bylo to, já nevím, možná 5 km, takže jako nic dramatického. A případně můžete využít i autobusovou linku, která zajíždí nebo zastavuje přímo u kempu, anebo na druhé straně asi 10 metrů, jako kdyby tomu malému, k té malé obci. Jízdné stojí 1 euro a lístky si můžete koupit přímo na recepci, tam, kde byl check-in. Takže to je taková jako služba, která je podle mě příjemná. Celkově s kempem bych řekl, spokojenost, výbava je prostě asi standardní. Jsme v Itálii, tady si myslím, že člověk nemůže jako čekat nic úplně nového, ale je to udržované, starají se o to. Co je tady nevýhoda, ale za to nemůže kemp, ale spíš podnebí, je tady neuvěřitelné množství komárů. Jo, byť máme takový ten odpuzovač elektrický v autě, máme síťky v oknech, tak prostě těch komárů jsme měli, já nevím, asi 10, to už byl jako texaský masakr motorovou pilou přes noc, takže určitě jako opatrně na to, jo, může být samozřejmě blbým podnebím nebo blbou dobou, kdy jsme tady, ale bylo to velmi nepříjemné. Takže počítejte s tím, mějte dobrý repelenty a pobyt tady si užijte. Ceny s AXI kartou 27 plus tedy nějaký poplatek za baby plus poplatek za turistickou taxu. Určitě jako takové zvláštní upozornění, když si budete chtít dělat rezervaci, tak si ji nedělejte, pokud to není nezbytně nutné. Naúčtuju vám 15 euro jako fíčko jenom za rezervaci, i když řeknete, že chcete rezervovat den, tak to bude stát 15 euro. A navíc, když jsme to zkoušeli nebo poptávali tu cenu, tak po nás chtěli nějakou ekotaxu, kterou ještě teď nevím, jestli budeme platit na konci nebo nebudeme. Jo, a to mělo být něco jako tak se pro Sardiny tak nějak to jako vysvětlovali, ale uvidíme, jestli to bude reálné při odjezdu nebo nebude. Jo, sám jsem zvědavý. Jinak kemp dobrý, pláž nic moc, ale je tady bazén, je tady blízko velký město pěkný, je tady veškerý servis, to znamená, když budete potřebovat udělat praní, budete potřebovat udělat servis auta, vylití vody, tak si myslím, že jako varianta to určitě je, spojíte to s návštěvou Alghera, jo, a na 2-3 dny úplně v pohodě a myslím si, že vám to úplně nebude vadit. Tak jo, tohle byla recenze, za mě je to tak 7 z 10 a určitě zůstává jako za víceméně všema chorvatskýma kempama, přirovnal bych to tak k Biviláš ve Fažaně. Jo, to mi tak přijde asi jako vybaveností, stářím a takovým jako nastavením velmi podobné. Tak jo, pokud se vám recenze líbila, nezapomeňte dát like, dejte si odběr, aby vám neunikly nějaké další a mohli jste čerpat další inspiraci a další tipy, které vám z našich cest přinášíme. Mějte se báječně, díky za zhlédnutí, ahoj.